Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kuciánová, ze zákulisí Ladislav Hynek. Pokud vás někdo musí přesvědčovat, napomínat, tlačit, lhát, lákat na pobídky, nutit, zastrašovat, odhalovat, obviňovat, vyhrožovat, trestat a kriminalizovat, pokud je toto všechno považováno za nezbytné k získání vašeho souhlasu, můžete si být naprosto jisti, že to, co se propaguje, není pro vaše dobro. Tato slova britského autora science fiction Jana Watsona mi ještě před naším povídáním kladl na srdce můj host, vakcinolog profesor Jaroslav Turánek, který snahu vlády naočkovat za každou cenu co nejvíce lidí považuje za vakcinační jarmark a zcela nesmyslný nátlak. Možnost vyhrát zaočkování tenisky nebo iPhone napovídá, že spíše než ochrana zdraví je hlavním zájmem takové kampaně prodat co nejvíce vakcín. V předchozí části našeho společného rozhovoru profesor Turánek zdůraznil, že z medicínského hlediska má vakcinace lidí ve středním a mladším věku v podstatě nulový přínos a připomněl, že žádná respirační infekční choroba nebyla vymýcena vakcinací a pravděpodobně ani nebude. Respirační choroby jsou průbířským kamenem toho, jestli především naše seniorská generace je ve zdravé kondici. Milí posluchači, i dnes je mým hostem imunolog, vakcinolog, nanotoxikolog, nanotechnolog, pan profesor Jaroslav Turánek. Ještě dodám, že je nositelem vědeckého titulu doktor molekulárně biologických a lékařských věd a je uznávaným autorem průkopnických technologií, které mohou nalézt široké uplatnění v biotechnologii a ve vývoji nových léčiv. Pane profesore, vítejte u nás. Dobrý den a zdravím vaše posluchače. Pane profesore, vy jakožto vakcinolog rozumíte aspoň některým krokům, které se teď dějí, že by byly ve prospěch takzvaně národního zdraví? Já dám příklad z veterinární medicíny a to už zase slyším takový ty mávátkáře, jak budu, co dám tebe nějaký veterinář, nejsem veterinář a gynekolog a tak povídat, jo. Ale vezmeme si příklad z veterinární medicíny, kde se s koronavirovými infekcemi potýkají daleko déle. A je tam víc zkušeností jak s vakcínami, tak s hygienickými opatřeními. Prakticky vakcíny téměř neuspěly proti koronavirovým zvířecím. Některé se stáhly, protože to tam hraje roli. Tak je ta farmakoekonomika, čili ten cost-benefit. Ale většina těch vakcín, tam se ukázalo, že mají ta odpověď imunitní je krátkodobá. U toho vepře to nevadí, protože ta krátkodobá odpověď stačí na to, abyste ho dovedli ve zdraví na jatka. No, čili 4 měsíce, když to bude trvat, no, tak to je bezva. Když ho to 4 měsíce uchrání, to stádo. Ale především se tam nasazují ta hygienická opatření. Tady, jaké máte hygienické opatření? No tak v základní hygiena umývat si ruce, to snad každý dělá. Přehánět zase to taky nemá smysl, ale snad každý dodržuje základnické opatření, že se umí ruce, když od někud přijde, když přijde z městské hromadné dopravy, tak než se půjdu najíst, tak si umí ruce. To jsou banality, které se nemusíme zmiňovat. Pak je tady ta otázka těch roušek, to je taky docela zajímavá věc. Vzpomeňte si, jak to začínalo. Roušky ano, roušky nebyly, tak si je všichni ušili. Jo, lidi byli velice disciplinovaní, dodržovali veškeré ty hygienické opatření. A taky se tady nic nedělo, taky protože tady vlastně ještě ten virus moc nedorazil. Takže ta první zima se přežila, byli jsme best in covid, pak přišlo léto, všichni jeli k moři, trošku to, tam si to přivezli to sem a začalo to, co začít muselo. Jo, to se nedá ubránit, aby prostě respirační choroba nezná hranice. No takže samozřejmě se začala ta nemoc šířit. My jsme nebyli ani moc, nebo spousta lidí se s tím vůbec nesetkala, takže tady bylo poměrně naivní prostředí a začalo se to šířit, minimálně začalo se šířit, čili pozitivně testovaní se začali šířit a mezi tím samozřejmě byly těžké případy, protože tam to není banální chřipka. No, chřipkové nemocnění nebo respirační nemocnění. Lidé, kteří mají hodně komorbidit, tak pro ně to může být fatální. Taky to fatální bylo.
Vedle toho tady běžel jakýsi biznis s těma lůžkama covidovýma, to ať o tom hovoří lidé, kteří přímo v tom pracují, já se k tomu nechci vyjadřovat, ale to, co jsem slyšel od lékařů přímo z praxe, tak naznačuji, že tady prostě byl tento biznis a to všechno přispívá. Tady ty všechny lži a neochota hledat pravdu přispívá k tomu, že nelze řešit takovouto velice komplexní takto velký komplexní problém, jako je koronavirová infekce. Znamená to, že po té, co jste teď uvedl na začátku své odpovědi, jako zkušenost veterinářů, tak to, že vakcína dokáže udělat tečku za koronavirem, byla jenom obyčejná propaganda a slušná PR-ová akce? Jak jsem říkal, u respiračních chorob je velice obtížné stihnout vyvíjet vakcínu, protože tam je spoustu legislativních věcí, z povolení a tak dále. A ten virus se mění od sezóny k sezóně. Takže tam držet krok s respiračním ochořením je velice obtížné. Ty mRNA vakcíny teoreticky to umožňují. Teoreticky umožňují. Proč se tak neděje? Proč se tady vakcinuje vakcínou proti divokému kmeni, který byl někdy v roce 2019? Když tady už máme nějakou x-tou mutaci, proč vlastně se nevyužije ta možnost, která ta technologie dává, to se musíme zeptat těch výrobců. Jo? Máte v médiích se objeví nová varianta, vědci mají obavy a tak dále, a asi za 3 dny se objeví novou variantu, funguje i stávající vakcína. A tak to máte pořád dokola. Což je asi nesmysl. Nebo je to možné? Já se opravdu ptám, nevím. Ne. Nevím, ne. Na rozdíl od politiků si nehraju na to, že imunologii rozumím. Ten na tom spike proteinu, protože ta vakcína je proti tomu spike proteinu, na tom je celá řada epitopů. Některé ty epitopy, pokud je proti ním protilátka vznikne, tak může být neutralizační ta protilátka. Některé epitopy, těch je tam celá řada, to znamená, některé epitopy se mění na tom spike proteinu, ty protilátky zachytí už menší množství, čili klesá jakoby ta neutralizační aktivita těch sér, které vznikly vakcinací, po té vakcinaci. Až se může, nepředpokládám, že by vznikla varianta, kterou by nerozpoznali aspoň některé ty protilátky, které vznikly. Protože tím pádem by úplně ten virus nebyl schopen interagovat s tím AC2 receptorem. Ale co se objevilo, a tím se dostáváme se k tomu AD mechanismu, to znamená to Antibody Disease Enhancement, objevily se práce a ty korespondují s tím, co známe z veterinární praxe, že existují protilátky, které posilují, u kočičího viru tam to je jasně doloženo, které posilují vlastně rozšiřování té infekce. Teď vidíme delta mutaci. Pardon, posilují rozšiřování té infekce. Prostě místo, aby zbránili, tak ji naopak usnadňují, urychlují. A pro ty kočky to je smrtelný. Ty vakcinované kočky vlastně po challenge, to se do nich vpravil ten virus, tak vlastně umřeli dřív, než ty nevakcinovali. To je ten mechanismus AD. Ale ten nemusí být jenom, ten virus nemusí být tak smrtelný, jak u těch koček, což ten koronavirus není. Čili jenom se rozšíří, vlastně, nebo usnadní jeho šíření v tom organismu, to znamená, vyprodukuje se víc těch virových částic a více jich produkuje do toho prostředí. O to tomu viru jde. Ideální stav pro virus je, aby se mohl co nejvíc množit a aby se mohl co nejvíc množit, to musí, tak to znamená co nejméně poškodit toho hostitele. Ideální stav byl, by se v něm množil a množil a ten hostitel žil velmi dlouho, to znamená ten virus bude pořád produkován do prostředí. To je to přežít, jo? To je to základní biologické pravidlo, kterým se říká přežít. Ale to se neděje, to není možné, protože tady máme nějaký imunitní systém, který mu v tom brání, takže on zase musí hledat cesty, jak se bránit tomu imunitnímu systému. Je to taková, je to perfektní doložení Darwinových zákonů. Ale abychom se vrátili k tomu, o čem jsme začali mluvit. Ukázalo se i, aspoň v teoretických studiích se ukázalo, že ta delta varianta využívá protilátky proti určité své doméně, to je ta N-terminální doména toho spike proteinu, k tomu, že ta protilátka, která se na ně naváže, tak usnadní nebo zvýší
tu sílu interakce mezi tím spike proteinem a tím AC2 receptorem. To znamená, zvýší se pravděpodobnost, že ten virus se dostane do té buňky. A tím pádem se zvýší pravděpodobnost, že bude v té buňce multiplikován a uvolní se ven. To je jiný mechanismus toho ADE. Jo. Mm-hmm. Ale je to zase ono. Čiže tohle se teoreticky už to je. Ukázalo, že to možné je. Jakou to má ty teoretické výsledky a in vitro výsledky relevanci v praxi, ty práce jsem ještě neviděl. Nicméně vidíme dvě věci. Ten mechanismus tady teoreticky existuje a máme tady ještě horší situaci v provakcinovaných státech, než byla na počátku pandemie. A teď to je docela pěkná korelace. Zároveň to může korelovat s tím, že ta vakcína má velice krátkou jaksi dobu, kdy indukuje tu protektivitu, což zase je ale trošku zkreslení, které se dopouštějí. Ty studie ukazují, že máte 5 typů odpovídačů na vakcínu. Nebo i na tu infekci. Mm-hmm. První, kdy je velice malé množství protilátek, prakticky se pohybují na hranici hodnotitelnosti. Pak máte druhou skupinu, kde vzniká slabé množství protilátek a rychle klesají. Mm-hmm. Třetí skupina vznikne vysoké množství protilátek, ale se velice rychle klesají. Čtvrtá skupina, ty všechny skupiny mají zhruba kolem jako třetina, zhruba necelá třetina, jo? Nebo tak se pohybují. Pak je to čtvrtá skupina, kde vznikne dostatečné množství protilátek a drží dlouhou dobu. A pak je zajímavá pátá skupina, o které teďka se také mluví, a mám to se doloženo z výzkumu jednak pana profesora Tóna, nebo mi to sdělují i lékaři, kteří se tím zabývají. Ta pátá skupina je zajímavá, ta je poměrně málo početná, ale oni indukují nějaké protilátky a s časem narůstá ten titr. Jo, ty protilátky jim narůstají. Takže tady máte heterogenní skupinu lidí a vy na ně chcete napasovat jednotný systém, prostě půjdete ke zdi a tam dostanete dávku. Ta stupidita uvažování těchto popíračů imunologie, já to budu používat, já myslím, že to je dobrý termín, popíračů imunologie, jo. Tak chtějí prostě tu heterogenitu lidské populace, co se týče odpovědi vůči infekčním chorobám, oni to chtějí prostě napasovat do jednoho, na jedno kopyto a dostanete všichni dávku a tím máme vyřešeno. Vyřešeno nebude, nebude to vyřešeno ani z hlediska risk-benefit, ani z hlediska cost-benefit. Opakuje se chyba, tvrdošíně něco nefunguje, tak to ještě přitlačíme. A ono to bude nefungovat ještě víc, tak ještě přitlačíme. To se vlastně teď děje, nezabrali dvě dávky, dáme třetí a už dáme i čtvrtou a pátou a co půl roku další a show musí pokračovat. Povězte mi, chápete, jak se stalo to, že se během roku a půl vynořilo tolik povolaných vakcinologů, imunologů, epidemiologů, kteří sice vůbec třeba nemají v daných oborech žádnou erudici, ale přesto se cítí povoláni ke všemu se autoritativně vyjadřovat, přikazovat lidem, co musí, nesmí dělat. A navíc se jimi politici obklopují. Překvapilo vás to? Nebo Kvrána, kvráně se dá rovnýho si hledá, jak se říká. No já nevím, v každém je asi kus nějakého herce a potřebuje ten svůj potlesk a ty své prkna. No, tak no dobře, ale byla připuštěna nějaká odborná diskuze. Když jsem se bavila třeba s panem profesorem Beranem, tak se rozhodně nedá říct, že by se ho někdo ptal na jeho názory. Naopak, pana profesora Berana, pokud nesouzněl se svými kolegy, tak nejrůznějším způsobem osočovali. Chápete vy a pochopil jste, proč se ze strany vašich kolegů třeba vzedmula vlna odporu proti vám, odborníkům, kteří se touto problematikou zajímáte léta, máte v ní zkušenosti mnohdy na mezinárodní úrovni a máte třeba jenom v některých věcech trochu jiný nebo třeba i zásadně jiný názor. Proč se toto stalo? To, co žene vědu kupředu, je právě střed těch názorů a argumentace a pokud jsou tam dva názory, které jsou vyargumentovány experimentálně, tak evidentně jsou oba trošku nepřesné a je potřeba dál bádat. To je ve vědě normální.
nebo mělo by být jako teoreticky normální, ale vědu dělají lidé. A proč si myslíte, že nebyla připuštěna odborná diskuze? No, vidíte si, jaká je jak je nastavena vlastně celá ta problematika koronaviru. Cenzura. Jo? Jakýkoliv názor, který by jen trošku vhodil pochybnost na to, že vakcinace je jediné správné a svaté, no tak ta je cenzurovaná. Já jsem třeba ten rozhovor na Svědomí národa, kde jsem se snažil přiblížit mechanismy účinku těch vakcín, tak za 14 minut na YouTube to bylo smazáno. Tak kde je jakási vůle potom hledat východisko? Ta neexistuje. A pokud nebudeme hledat východisko v nějaké svobodné debatě vědecké, kde budou platit argumenty, ne politické zájmy, no tak se stejně nikam nedostaneme. Ale tady v tomto případě nemůžeme všechno svést jen na politiky, protože ti politici se obklopovali odborníky nebo takzvanými odborníky. A já se prostě ptám, kam se vytratila touha bádat, vzájemně diskutovat, podporovat se, anebo si odporovat, ale tím pádem sloužit výzkumu a sloužit ku blahu lidu. Podívejte se na historii, jak dopadli někteří vědci. Semmelweis, který brojil a vlastně a chtěl, aby se ti chirurgové myli ruce, aby nepřenášeli to onemocnění v těch porodnicích další. Toho tak dohukali, že spáchal sebevraždu. Vzpomeňte si na Pastera, jak proti němu brojili, protože on vlastně nebyl lékař a ukázal jim věci, no vlastně vstoupil na toto pole, jak ho v podstatě také přivedli k předčasnému úmrtí. Takhle můžete jít do historie, také to je vždycky. Prostě tady máte většinu odborníků a proti ním stojí jeden člověk. A ten člověk obyčejně jde do kostnice nebo jde před nějaký koncil a tam ho kamenují. Nebo ho upálí. No, takhle to bylo a takhle to bude. Prostě tady je vždycky je tady určitá skupina vědců, kteří to jejich ješitné ego je daleko větší než ta touha najít pravdu. Pro ně to je jakási maska, kterou si nasadí, jakási persona z nich vznikne a tu oni si udržují. Za tou personou nemusí být vůbec nic hlubokýho, ale ta persona se prezentuje veřejnosti a ovlivňuje rozhodnutí těch politiků. Pane profesore, a vytváříte třeba vy odborníci, kteří mají vůli a srdnatost diskutovat a zkoumat a třeba se i mýlit. Vytváříte třeba nějaké mozkové trusty, nějaké skupiny, nějaké think tanky, které by posouvaly znalosti třeba v oblasti této pandemie dál? Taková katakombální vědecká sdružení? Postupně vlastně se tyto lidé spojí, diskutují spolu. My jsme připravili, díky paní profesorce Sovové z Olomouce. Díky paní profesorce. Sovové z Olomouce. Byl připraven odborná konference, kterou vlastně která byla nazvána Hledáme východiska, nikoliv viníky. A tam jsme chtěli se podívat na tu, objektivně podívat na celou tu problematiku. Pozvali jsme tam i tady ty zástupce provakcinační a třeba pana Duška tam mohl přijet, mohl tam přijet pan Maďar, mohli se v diskuzi vytřibit názory s dalšími odborníky, z epidemiologie, odborníky ze statistiky. Nepřijeli tam. A jak jsem zvedl, nepřijíždí opakovaně na takovéto shromáždění, protože já se domnívám, že těžko obhájili ty svoje stanoviska z hlediska objektivní diskuzi, takže tam nepřijedou. Nicméně byla to pěkná diskuze, byl tam pan Primula, nebyl tam ty osobně, ale mnozí se zúčastnili po internetu, protože nemohli přijet nebo z jejich důvodu, takže to byl velice zajímavý pohled z hlediska teoretické nebo imunologického, z hlediska klinické imunologie. Byla tam i sekce zaměřená na takové právní a sociální aspekty. A druhou konferenci chceme pořádat na to téma a tam chceme víc akcentovat ten aspekt klinický, čili bude tam víc lékařů, kteří se zabývají klinikou, klinickými aspekty a to bude v Praze 27. ledna. A tam chceme se posunout dál a hledat opravdu znát
objektivní situaci, nikoli situaci zprostředkovanou médií, a chceme předložit ten politikům nějaký náš pohled, chceme pokud možno objektivnější pohled, než se předkládá, aby měli možnost se v podstatě zamyslet, pokud budou chtít se zamyslet, ale doteďka já jsem vlastně připravil tu studii hnedka v počátku pandemie, jsem byl požádán, abych připravil takovou studii o koronavirech, protože rok předtím jsem připravil studii o chřipkových virech, tak jsem ji připravil, dneska jsem si ještě šel k vám znova četl a já bych na tom vůbec nic neměnil. Vy už jste tehdy poukázal na slabiny celého systému. Já jsem poukázal. Zajímá to někoho? Já jsem se obrátil na politiky, tehdejší koalice vlády, obrátil jsem se na politiky z anti-covid týmu, mám celou korespondenci s nimi, tam jsem jim poslal tu studii, vypíchl jsem problémy, které nás mohou čekat na té cestě zvládnutí té pandemie. Tam jsem nějak srozumitelně se pokusil ukázat na slabiny těch vakcín, které připadají v úvahu, no, které jsou registrovány pro to použití podmíněné. Tam jsem jim ukazoval na to, jak selhaly pokusy o vakcinace podobnými typy vakcín v té veterinární medicíně, což je naprosto, tam je těch dat tolik a tolik toho poznání, že se z toho dá vycházet. A navrhl jsem jim to, kudy bychom se měli ubírat, co se týče vývoje třeba i vakcíny proti těm koronavirovým infekcím, pokud ty vakcíny bude možné vůbec vyrobit tak, aby opravdu byly bezpečné a funkční. Dal jsem jim tam několik návrhů, dali jsme jim tam návrhy, co děláme v této oblasti a jak si myslím, že můžeme dojít s vývojem naší vakcíny. Prostě oni si to vyslechnou, nebo možná se to přečtou. Byl jsem pozván do nějaké té telekonference toho COVID týmu, tak jsem jim to řekl, jako nic, pak tam. Já mám pocit, že oni to řešili spíš z politického hlediska si, co se z toho dá vytřískat takový politický kapitál, jak se dá to použít proti straně a tak dále, ale to faktické hledání východisek, myslím si, že je moc nezajímavé. Ale nechci jim křivdit, jo? Teďka máme novou garnituru, která nastupuje, já jim chci fandit a doufám, že se kam posunou, ale nicméně budu se modlit ke všem patronům České země, aby se to podařilo. Pane profesore Jaroslave Turánku, moc vám děkuji za to, že jste přišel a děkuji vám za vaše názory a za vaši odvahu. Děkuji. Já děkuji za pozvání a třeba se za rok v lepších časech se setkáme znovu a budeme moct vést optimističnější debatu nad úplně jinými tématy. Kéž by i dřív, díky za to. Naschledanou. Milí posluchači, pro dnešek se loučíme, ale všechny rozhovory na našem webu, Facebooku i YouTube jsou vám k dispozici kdykoliv. Můžete nás poslouchat při práci, v autě i ve chvílích klidného rozjímání. Děkujeme vám, že si uvědomujete, že bez vaší pomoci by to nešlo. Děkujeme všem, kdo nám zasíláte své příspěvky na 10 10 34 90 16/2700. Díky vám můžeme natáčet další pořady Kupředu do minulosti, také Rada starších, nebo Proč Martiny Kociánové. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.